Jmenuji se Čestmír Motejzík, jsem předseda představenstva společnosti Maso uzeniny Písek, akciová společnost. Naše společnost zpracovává dominantně vepřový maso a vyrábí veškerý sortiment masných výrobků. Hovězí maso nakupujeme z naší dceřiné společnosti Maso uzeniny Polička. Jmenuji se Martin Stejskal, ve společnosti Maso uzeniny Písek působím ve pozici analytika a ve funkci dotačního manažera. Takže moje jméno je Hrdlička Vlastimil, zastávám ve společnosti funkci technického ředitele. V rámci projektu došlo k pořízení moderních a energeticky účinnějších technologií a výrobních zařízení. Konkrétně proběhla rekonstrukce parní kotelny, parních rozvodů, výměníkových stanic a vytápění ve dvou objektech, v autodílně a údržbě. V rámci projektu byly nakoupeny technologie pro využití odpadního tepla v systému chlazení a došlo k modernizaci osvětlení venkovní a vnitřní soustavy.